Jak vlastně obtížný tyhle ty výstupy po lezecké stránce jsou? Co si pod tím může představit člověk, který třeba je zvyklý, já nevím, lézt v Tatrách dvojky, trojky, čtyřky, pětky, nebo nějaký, jsou to mixy, nebo jenom sněhové, ledové výstupy? Jak vlastně těžký jsou tyhle ty cesty? To samozřejmě záleží na tom, co se leze, na ten vysoký kopec a jak se to leze. Když je to, existují vysloveně vyhlášeně lehké normálky, jako na Šišu a na Čoju, to je jeden aspekt věci. Pak třeba Daulagiri, ten severovýchodní pilíř, celkově bych neoznačil za technicky obtížný. To jsou nějaké úseky, že najednou jsou tam nějaký plotny a musí se líst nějakým, řekněme, čtyřkovým terénu. Je to dost vysoko a pak strašně záleží na tom, jestli se tam fixuje nebo nefixuje, jestli jsme tam brzo, později, jo, jestli se to leze volně, čili nedá se to říct jedním slovem. No a samozřejmě strašně záleží na tom, jestli si to tam člověk tahá sám a neudělá za celou dobu žádný krok, aniž by měl tu krysu na zádech lehčí než 20 kilo, nebo jestli prostě si veme ty šerpíky, kteří to tam prostě odpracují a ty lidi si jsou 5-kilovej batuže, kde mají náhradní brejle, rukavice a pití, jo. Takže to prostě objektivně je tak. No a jinak každý ten kopec má svoje a záleží samozřejmě na to, jaký cestu si vybere. Čili nedá se to generalizovat, ale samozřejmě obecně platí, že ty cesty na 8000 bývají technicky lehčí, než jsou super obtížné výstupy na nižší kopce.